Takže já se jmenuji Ivo Repčík a dělám jako první na světě záznam z výšky 8000 metrů zvukový s tímto záznamem Sound Devices Mixpre 6. Mám ho pod bundou, takže to funguje všechno skvěle. A mám MKH60, kvalitní, spolehlivý mikráček. Za mnou jde vidět Karakoram a je to vlastně poprvé v životě i na světě, kdy vlastně probíhá čistě zvukový záznam v takovéto výšce. Tady kolegové, Ukrajinci a Italové mě dopomohli k takovémuto dílku. Je to Gasherbrum 2 a kdybyste to chtěli zjistit a ten rekorderek je lehoučkej, spolehlivý a na tyto účely ideální. I go down, yeah.